celá ta výstava vznikla, že za náma přišla vlastně Maria Lukáčová, která dílnu vede, a řekla nám o té možnosti výstavy v galerii Jelení. A nebylo to součástí žádných klauzur, bylo to čistě jako spontánní věc, do které se mohl přidat kdokoliv, kdo chtěl. S tím, že jsme byli vyzváni, aby ta naše díla reflektovala nějakou jako vlastně reakci fyzického těla na to, jak jsme se ocitli v online prostoru v posledních letech, protože to bylo pro nás jako velký téma, vzhledem k tomu, že jsme prostě v podstatě 2 roky strávili online. Všichni tady s tím tématem pracují děsně obrazově, obrazotvorně a vizuálně. A tak, že ty věci jakoby nepolevujou na té svojí, dalo byste říct, obsahové rovině, ale zároveň posouvají formálně mnohem dál. Tady je video od Alexi Helské Nekoušu, které vzniklo ve spolupráci s Artichoke Open Callem. Jde o video, které je narrativní a pojednává o upírce, která pije menstruační krev. Do videa zasahuje nějakým způsobem murál od Marie Anny Schulz, které tady jako proplouvá vlastně celým tím prostorem a pak v jedné chvíli dokonce i se zhlukuje kolem obrazovky a vlastně z té obrazovky, dalo by se říct, že jako možná i vylézá a na obrazovce je vlastně nějaká jako animace nebo taková kresba, je to nějaký jako antropomorfní vlastně prvek. Tohle murálu zase jako zasahujou tady houby od Tamary Pauknerové, která je u nás na stáži. Taky vlastně jako expandovala z té obrazovky, kdy vidíme jakoby nějaké hřiby, které vyrůstají z rukou. Vedle vlastně instalace Tamary je špalek a na tom špalku je autorská kniha od Aleny Kolesníkové. Jsou to jakoby fotografie, které v sobě kombinujou jakoby tělo a krajinu. Teďka vlastně stojím mezi sochama Karolíny Hnětkovské a Kláry Kacířové, které spolupracují na sochách, které vyrábějí z mídla, a které potom následně ještě kolorují různými přípravky a kořením a tak. A vlastně myslím si, že jsou to jakoby velmi formálně přitažlivé objekty. Nicméně oni vlastně v tom vidí ještě nějakou message do toho dávají v tom, že za prvý je to z toho mídla, takže jde o nějakou hygienu. Ty sošky mají být primárně určené do veřejného prostoru a mají se tam potom jakoby rozpustit. A do některých z nich jsou zabudované ledkové systémy, které jsou potom jako které jsou napájené vlastně solární energií, která by měla přicházet jako zvenku. Nicméně tady máme zatemněné okno, takže to bohužel nejde, ale vlastně holky v tom svém projektu řeší světelnou hygienu a šetrnější přístup k očím a k tělu. Potom vedle nich Adrián dlouhodobě řeší svůj vztah k práci. Vyrábí takové nástroje, jako jsou vidle, hrábě a kosy, a vyrábí to z té keramiky. Podle mě je to taková jako metafora k nějaké fragilitě a jakoby toho, co třeba teďka považujeme za práci. Potom jsou tady vlastně fotky Elišky Lubojacké, která je primárně filmařka, ale tady se rozhodla vystavit jakoby sérii jenom takových momentek, které jsou záznamem reality. Na zelené výmalbě ještě je video Lenky Štěpánkové, která je u nás taky na stáži s Umprum, a vlastně tady to její video je vizuální zápis toho, jak vlastně během koronavirové krize chodila učit nebo dělat asistentku do vlastně vzdělávacího zařízení, které je úplně prázdné a vlastně tam jenom neustále prostě repetitivně zvoní nějaká melodie. A tak je to taková jako obrazová kontemplativní úvaha vlastně nad tím prostorem, který je vlastně prázdný, ale i přesto vlastně plný. A pak je tady vlastně práce
Anastasie Rybalčenko. Poslední z vystavených prací je práce Ester Grohové, což je podle mě úplně jakoby skvělá instalace, která v sobě kombinuje jakoby velké množství formálních přístupů a jde o to, že v té upečené perníkové chalupce jakoby screen, a který nám ukazuje, co se v té upečené perníkové chalupce děje. Ale do toho vlastně tady kolem toho ještě jako nějak jako by vyřešená instalace, která vlastně se skládá z nějakých nebes, rostlin a ještě jakoby té vůně, která vlastně tady prostupuje celou tou místností, což je jakoby vůně perníku, a vytváří to takový hodně vtipný, možná trošku ironický a jakoby kritický moment.